Tramvajová trať na Kolbenově ulici v posledních přibližně 30 letech výrazně upadá. Továrny, které dříve potřebovaly denně přivážet mnoho dělníků, jsou dnes zavřené a pro ten zbytek lidí slouží relativně nové metro B. Zchátralých továren si ovšem všimli developeři a tak se v posledních letech okolo Kolbenovy ulice rozjela velká výstavba nových bytů. Nejen z tohoto důvodu byla tramvajová trať v roce 2018 poctivě rekonstruována, jak jste mohli vidět v našem vlogu z výluky. Jenže oprava této trati nespočívala pouze ve výměně kolejí a jejich ukotvení. V jisté míře ovlivnila i umístění tramvajových zastávek. Můžeme si zde všimnout velké změny v podobě zřízení úplně nové zastávky Vysočanska. Má sloužit hlavně pro pohodlný přestup na autobusy. Zatím tu tramvaje zastavují jen ve směru z centra, ale v rámci plánovaného přebudování smyčky Vysočanska by se tu mělo v následujících letech objevit i nástupiště ve směru do centra. Další zastávkou na trati je Špitálská, která slouží lidem z obytných domů a kancelářských budov a stojí zde tradičně desítky let. Zajímavé je ovšem to, že Špitálskou můžeme odtud vidět samotným pohledem. A zrak neklame. Podle mapy je jejich vzdálenost celých 140 metrů. Pro srovnání ještě uvedu, jak jsou od sebe vzdáleny další zastávky. Poštovská 300, Kolbenova 500, Nový Hloubětín 900 metrů. Tím jsme se dostali na druhou stranu nové tratě a přichází ještě jedno zajímavé místo. Následující zastávka Vozovna Hloubětín a mezizastávková vzdálenost 220 metrů. I pohledem si můžeme opět ověřit, že Nový Hloubětín a Vozovna Hloubětín nejsou úplně daleko od sebe. Tyto zastávky byly dlouhou dobu prakticky bez využití. Až tento rok začínají sloužit nově postaveným domům. Obě dvě zastávky těmto domům. Snad v celé Praze jsem nenašel žádnou běžnou tramvajovou zastávku, která by byla od jiné vzdálená méně než 250 metrů. Nevím, jak je to možné, že se to na Kolbenově podařilo hned dvakrát. Tyto situace se samozřejmě stávají při výlukách nebo na významných křižovatkách, kde je více zastávek kvůli snadnému přestupu. Ale to není tento případ. Zde máme jen jednu trať, normálně obsluhující přilehlé domy. I podle pražských standardů by měly být od sebe tramvajové zastávky vzdáleny přibližně 500 metrů. A dává to smysl. Každé zastavení kolejového vozidla trvá relativně dlouho a každá zastávka navíc tak prodlužuje dobu jízdy té tramvaje. Na Kolbenově ulici ani nejsou žádné velké dopravní cíle, jako nemocnice nebo obchodní centrum. Navíc jsou všechny zastávky, kromě přestupu na metro, na znamení, což také naznačuje, že nemají moc velký význam. Zkrátka, podle mého názoru, zde skutečně něco přebývá. Špitálská by se dala zcela zrušit, takhle se tramvaj sotva rozjede, což by bez problémů mohla nahradit pěší chůze do blízkých zastávek Vysočanská a Poštovská. A v případě Hloubětína taktéž nejsou potřeba dvě zastávky. Je prakticky jedno, která z těch dvou bude zrušena, nebo jestli se zřídí jedna uprostřed, ale obě dvě těmto několika domům nepomůžou. Je mi jasné, že teď po otevření nové tratě se zastávky jen tak nezmění. Chci spíše vyjádřit lítost, že se při projektování nad zastávkami nepřemýšlelo. Vzdálenosti zastávek 140 a 220 metrů totiž na Kolbenově skutečně nejsou opodstatněné.